Takže zdravím lidi, já jsem Blood Hunter a natáčím moje úplně první video ze hry For Story. To pro ty, kteří to neznají, to MMORPGčko. Je to asi jedno z nejlepších, pro mě nejlepší. Nic jako bohko, prostě akorát, že míň ras, povolání, ale je to mnohem přehlednější. A jsou tam dva velký servery, Lapiris a Xandra. A na každý můžete mít buď dva národy. Buď Darion nebo Valorian. A já tu mám Valorian. Když začnete novou hru úplně na účtě novým, kdy nemáte žádnou postavu, tak děláte začátečnický tutoriál, ale ten už já mám hotový. A pak si vyberte, asi chcete být Darion nebo Valorian. Já chci být Valorian. A můžete mít 3 rasy. Člověk, a to dám na kluku, takže člověk, feline a víla. Jako třeba, každý má svoji výhodu. Feline má hodně životů, hodně velkou sílu, ale málo inteligence a takhle nehodí se nám prostě na magii a takhle, to je jasný. Tady ten je úplně pravý opak. A tady člověk prostě ten je všestranný. Tak já si asi udělám člověka, kouzlník kněz, zaříkávač je tu, pak bojovník, stínový běžec, ten se umí zneviditelnit a takhle. Jinak ty věci, které vidíte na něm, tak to jsou PvP, ty můžeme mít taky, ale stojí to docela hodně na výrobu pak. Lukostřelec, ten je na dálku, na blízko taky, má meč. Kouzelník, ten je na dálku i na blízko stejný. Kněz, ten je jakoby, no prostě je priest, dává životy, buffy a takhle. Zaříkávač, ten může mít svého peta, může se ho vyvolávat a mají docela velký damage, ale jinak jako nic moc. A to už je všechno, takže já si asi udělám zaříkávače, aby se jmenovat zaříkávač. Level, a můžete si vybrat, od jakého levelu chcete začít, pokud toho levelu dosáhnete, což se může dosáhnout, ale já si dám od levelu 9. Toto ide obsazeno, takže zaříkávač level 9. Dobrý. Takže vidíte, mám tady svýho mounta, to máte všichni. Koně. Každá rasa má jinýho. Třeba feline má buvola a víla má takovýho jelena. Tak tady si hned vezmeme první úkol, přijmout, takhle to dáte. A ječkem máte všechny seznamy, tady máte hlavní úkol, pak opakovatelný, to dostáváte takový pečetě. A za ty pečetě pak dostáváte XP a peníze a takhle. A můžete to dělat furt a furt a furt. A tady vpravo máte vždycky ten úkol a když kliknete tady na to takový, tak vám to ukáže, kam to máte jít i kam se dokonce portovat. A když kliknete na ty šipky, tak vám to bude dělat samo. Takhle, akorát, že to musí odklikat. Ale když si dáte plnění zabíjení příšer, tak to zabije vám jenom, to vám zabije jenom příšeru a pak už zase si musíte dát ty šipky, ale to je jako na nic. Takže závěr. Odměnu si musíme vybrat. Tak to je hezčí takový. Přijmout. A musíme jít tady vedle. Tady máme tašku. Tu aktivujete tak, že si ji tady rozkliknete a pak tady. Tu si přesuneme sem. Tak a sem. Pak elixíry, to je všechno jasný. Dárek odměn. To je za to, že když dostanete level 10, tak z toho něco dostanete. Jo, tu čapku si můžu nadat, ale prodám, to nemá cenu. No, tady máte různý věci, prostě hodně věcí tu je. Tady máte peníze, je to 1000ový řád, takže to není jako ve Vovku, takže musíte mít 1000 bronzu, to je 1 stříbro, 1000 stříber, 1 gold. A gold je tedy trochu vzácný docela, no.
víc zácný než ve Vovku. Takže vidíte šipky zase takhle. A jinak, když zmáčknete M, tak máte mapu, tu můžete oddálit a máte tam všechny mise, oblasti. Tak. A plníte prostě úkoly a je to zábavný. Tak do levelu 40 se to dělá rychle docela, ale pak už to je trochu pomalejš. Tady z začátku máme tady toho trapného ducha, ale pak můžu si očarovat příšeru jako stejného levelu jako já, možná i většího. To nevím, já jsem za říky moc nehrál. Tak. Tady vezmu úkol. Tady vezmu. A rovnou se vezmu tady, to jsou ty pečetě. To dostanu XP a prchyte do toho a pak ještě od jednoho v jiné vesnici, takže velcí trenéři, to jsou tady ty. Tak na F1 máme tady to, ten takhle vyčaruje a bude to ubírat, jinak normální atak je jedničkou. A tady máte různý kouzla, třeba tohleto, takhle bum. To ty kouzla, to každý má něco dobrého, třeba ochranný krystaly a takhle. To si pak schromáždím. A můžu mít i takový jednoduchá, kromě tady těch. Jo, čekat, oni to vlastně změnili v novém, takže si nemůžeme ochočit žádný zvíře. Protože to jsou jenom tady ty dva, buď tady ten, nebo tady ta víla. Tu vílu vyhodním a ji nechci, tím tady to. Jestli teď vyvolám, umři, a mám tady toho temnýho. Jinak se bírají se buď, že takhle, lootujou se, že otevřete a hráte tady to, ale rychlejší je, že když dáte X, tak nejdete a když zmačknete Z, tak to seberete a vždycky X je X a takhle to máte. Takže útok zase. Ale se kouknu, možná to tu bude, ale... To je... Zkusím asi tady to maso. Vždycky to bylo tady to maso, jo. Ale už to asi zrušili, asi to jenom přečtu. No, tak musím být asi stejný level a větší. Tak, teď budeme zabíjet. Zabíjet. Nějaký inventář otvíráte Ičkem, to je snad jasný. A věci jsou tady, ty se dají vylepšovat, třeba tady vidíte plus 18. Takhle závorce. A to znamená, že je 18krát vylepšená, na to tu jsou různý předměty a takhle. Který si můžete koupit, ale jsou drahý. A prostě to se vylepší o takový kovářky, ale je to docela těžký, no. Můžete to taky umět, ale lepší je si to třeba koupit. A od plus 17 to má efekt. To jste si mohli všimnout na začátku, že třeba to mají lávu, tox a takhle, to je nádherný prostě. Jak tady vidíte, od jaký to levelu, pro koho to je, pro bovínka, fyzickou obranu, magickou obranu. Fyzická slouží k tomu, kolik vám ubírají ty, kteří ubírají na blízko, a magická ty na dálku. A zaříkáč je dobrý, že má velkou fyzickou obranu, ale ubírá magickou, takže v tom je dobrý. Tak, to je zabijem. Teď za chvilku už budeme mít tu pečeť. Ještě zabiju jednoho. A v levelu 10 zrovna dostaneme... Tady si dáme elixír. V levelu 10 dostaneme takovou mušku, která vám bude předávat buď sílu a takhle, prostě cokoliv. Inteligence je na damage na dálku pro magiče, jako jsem třeba já, tak budu vylepšovat inteligenci, nebo odolnost, to je na životy. A ona se taky XP. Tady tento není, ten duch, ale jo, se XP, a když uděláte level, tak pak se můžete vylepšit. Jenže ono je to těžké udělat level, tak tomu máte takovýhle malé požádání zkušeností a pak je i velký požádání zkušeností a takhle.
a to taky stojí hodně peněz. A pak jsou jiskry života, který tomu dají životy, protože on má jenom, sakra, teď asi umřu, že má jenom určitý počet životů, který mu se furt ubíraj a nikdy se mu sami nepřičtou. A to je taky hodně zase drahý. Ale jako, no to zase to vyplatí, ale z začátku je lepší si prostě šetřit na věci, než utrácet všechno do té mušky prostě. To se vyplatí třeba v levelu 80, takhle když už máte EQčka. EQčka to jsou věci 17 a plus, jako víc. Jinak každá věc má životnost a až ji bude třeba 0 nebo takhle, tak už to prostě je stupený, nic to neubírá a nepomáhá vám to vůbec. Tak s tím si můžete opravit a to stojí pár peněz, to je fakt jen trochu. A všechno je to ve městě, to máte. Tady to vás k tomu, když tak dovede, tady máte různý věci, ale já už si to pamatuju. Takže tady máme tu pečeť. No to už si po druhý nevezmu, to nemá cenu. A teď už jsem level 10. Jo, jinak jsou tu lovy, že když třeba zabijete několik příšer, třeba za minutu, za 2, tak vám to třeba, tak postupíte do dalšího kola, to když dáte, tak vám to dá bonus, třeba mi to dal takový tu rychlost, jak jste viděli. A nebo to dává třeba bonusový XP, damage a rychlost útoku a takhle. A když zabijete příšeru, tak někdy s ní vypadne síla duší, to máte vedle expu tady. A když máte 100%, tak to je taková hra a tohle to můžete vyhrát. Pokud tam bude jedno z těch čísel a je to, vidíte, teď jsem to zrovna vyhrál, je to docela velká šance, že to vyhrajete. Bratr jednou vyhrál 69 goldů, což je hodně moc. Tak tady mám za úkol zabít ty kamenovaráče a takhle, to je v pohodě. A máte tu asi 5 věcí, které se stupňují podle levelu, takže tu máme prostě full brnění od levelu 16, pak asi 24, ne 25 a potom až 34, ty jsou nejlepší a pak jsou ještě PvP od levelu 34 a ty jsou úplně nejlepší. A dají se samozřejmě snižovat. A rukavice, boty a přilba jsou vždycky o 3 levely jako níž, protože to jako není tak těžký. Nebo jak bych to řekl, takhle no. Takže vždycky hlavní úkoly ty se dělají různě, vždycky v různé oblasti a to vás zavede úplně, vám to představí skoro celý svět. Takže se za nějaký čas můžeme dostat hodně daleko. Tak už tam hotovo, ještě kamenovráče. Tady vám to máte také ten oranžový kroužek, to znamená, že ho musíte zabít. Tak. Jo, taky tu kouzlo, který se nepoužil, to je tohle. Jo, jasný. Už vím, k čemu je to maso, to si ochočíte a budete mít takovýhle pomocníky, který vám pomáhají v boji, to je takový, to je ta 4. To vám teď ukážu, koukněte. A hned to zabije, tady máte, vidíte ty životy. Vyčarujo. Bum, bum a bum. Prostě příšery versus příšery. Tak. Hotovo. A hotovo. Ještě jdeme odevzdat. Odevzdáme a už teď zabijeme jenom bosse a pak jdeme jinam. Takže jdem na boss. Tak. Ty umřej. Ty tady nemáš co dělat. No. Dobrý. Tady to jako je Little Boss, každá oblast má většinu svého bosse. Ale jinak jsou fakt velký bossové, který prostě jsou strašně silný. Tady byl taky tady v té oblasti jednou někde dal. Tam přesně takhle tam, někde tam vzadu. Ale oni ho zase od nový verze dali pryč. A na to bosse udělám 4. Pokud
pokud se mi to povede vyčarovat, dobrý. A tomu ubere dost životu. Jednak jak jsou tady dobré věci, tak ty si je pak dají ve městě pronajímat. To vám ukážu kde. A jsou třeba na 5 dnů. Ale jsou zase plus 12 a mají docela velký útok. Takže se vám ze začátku vyplatí. A pak myslím, že můžete mít lepší. A jsou tu taky dungy, to jsou věci jakoby plus 16 od level 34, ale nedají se opravit. Ale má to velkou životnost, jako, ale vyplatí se to víc než pronajmy. A nejsou zase tak moc drahý. Tak, hotovo. A jde se zpátky do toho tréninkového tábora. Ono to jakoby, to má svůj příběh, tady vidíte, jestli můžete číst, když mačknete jo a takhle, že jako kdo by to chtěl číst. A tady, na mapě tady u toho, tak tam u toho se prostě, o toho se točí celý příběh, ten je nejhlavnější ze všech. Jo, to je to lepší než mám já. To jsou magické předměty, že když to má takhle modrý okolo sebe a to někdy jsou lepší. Jo, až to už je snad jasný. Tady dáme tu pečeť, tady to. Vidíte přijmout závěr, dobrý. Tak. Jak hlavní úkoly většinou dávají nejvíc expu, tak je nevynechávejte. Protože bez nich se to moc nedá, ale je to prostě s nima lepší, zábavnější. Jak můžete tu mít svého učitele, to je nějaký hráč, který inteligenci si vybereme, protože to je na damage. To je hráč, který má level 90 a výš a ten vás jakoby XP a až budete level 60, až váš do XP do level 60, tak dostane truhly, ve kterých jsou dobré věci. Takže jako se to vyplatí obou straně. Tak a jdeme se portnout zase do jiné oblasti a jdeme, dřív jsme šli sem a teď jdeme sem do tak jezeru jednomu. Takže běžíme. Jinak tady vidíte čas, kolik je. Je 7 hodin jako večer, to se nebojte. A takže vždycky budete vidět, v kolik natáčím. No. Takže dobrý. Jinak tady je pověst, úspěch. Když zabijete hráče, tak máte body úspěchu, ty se vám neodečítají. A pověst. A když vás se zabiju, tak si vám odebere kousek. A tím máte vyšší pověst, můžete mít lepší tituly, když zmačknete L. A teď si můžete vybrat třeba žebrák. To znamená, že nemá ani 5 goldů a takhle od 5 goldů je chudý občan. A prostě se to takhle udává tituly a prostě hodně to tu. To bych povídal to nekonečno. To ve všech dílech postupně vám to představím všechno. Když se nevyhrajete, tak dostanete tolik stříbra, jaký máte level, takže no jde to. A máte 3 minuty zvýšený expeň. Na 3 minuty, ale o trochu jenom. Tak. Teď mám za úkol sebrat tu bylinu. Koukejte, když ji takhle budu sebírat, tak když mě praští, tak se to zruší, takže ji musím rychle zabít. A tady ty mrchy se rychle oživou, takže to musí být fakt rychlý. Tak mám to. Z X, prostě takhle. Tady zase vidíte boss. Tady ta. Každá oblizná prostě svýho bosse. Kterýho myslím, že teď budu taky muset zabít. Temnýho démona mi možná zabijou, to myslím, že má přinese... Ne... To je jedno. Já jsem chtěl, že bych dal jemu mé životy. A když umře, tak si ho prostě jednoduše zase vyvoláte a takhle to jde konečno. Jo, na konce taky leveluje. Jenže když vydáte level, tak si myslím, že mu nepřičte a musíte si ho jako znovu vyvolat. Tak, pojď, jdem na boss.
Nebo je rychle k zemi. Jinak jak jsem takhle blízko, tak kdyby byl lukostřelec, tak nemůžu střílet kuší, ale musím bouchat, jako ho mlátit mečem, útočit. Takže, no, teď jsem umřel. Takže se i ty magičové vyplatí. Když umřete, tak se vždycky ocitnete v nejbližší, jako tady v tom kruhu oživovacím, kdy si to můžete oživit, když kliknete prvním znovu oživení a dáte ano. A to se tedy znovu uživíte. A nebo můžete dojít k tomu, což já si tam dojdu radši. A to je sam jako ve Vovku, ale když se uživíte i u té postavy, u toho mrtvého těla, tak vám to i tak dá postih a to vám sebere damage, životy, manu a takhle. Ale jenom trochu. Ale jako je to trochu znát. Když umřete tak 5krát za sebou. K tomu taky slouží takový elixíry, protilátky to jsou. Ty taky někdy myslím, že dostanem. A ty slouží k tomu, že vám to prostě všechno zmizí. A dobíhá to hrozně chvilku, takže sice je to drahý, ale pokud jdete fajtit, tak se vám to vyplatí. A bude to takový zelený kolečko tady u toho a to se tak bude stupňovat a tady když je to celý, tak je to 100%. Tak, tady máte normálně chat, když dáte enter, tak tady máte všichni, skupina, to když máte někoho ve skupině, dáte takhle, skupina, tak píšete jenom do skupiny. Pak klan, když jste v klanu, tak dáte klan a píšete jenom do klanu. Pak raj, to si tam můžete pozvat nějaký kámoše, protože si psát jenom s ním, šepot, to napíšete prostě nějaký jméno a píšete mu to jenom do šepotu. A když dáte všichni, tak to napíšete něco a vidí to všichni, že já nemám level 15, aby to bylo vidět. A když dám enter, ne, takhle enter, zmáčknu shift a kliknu na něco, tak tam je ta věc. A když na ní kliknete potom, tak je vidět, jako jak prostě, co vidím já teď tady, tak to vidí oni taky. Tu přilbu, úplně jaký má vlastnosti, jaký má plus, všechno. No. Se uživím. Tak už to mám to být, takže čau. Uteču. A teď už to mám odevzdat zase sem dolů. Ty budu dělat úkol tady u nich. Dole. Jak si můžete všimnout, že já to mám od levelu 1, má to magické poškození 49 až 54. A třeba tady od levelu 16 snížený jasně a plus 22 to má 592 až 655. Takže to jako už je něco. Jinak, když to máte takhle modrý ten level, tak to znamená, že to je snížený takovýma svitkama. A tady v tom oblasti se vždycky je tam nějaký prodejce a většinou to bývá taková ta, no vždycky to bývá elfka, takže když na to kliknete dvojklikem, tak to máte a dáte ano vždycky, takže dvojklik, enter, dvojklik, enter. To se mi hodí. Ten bič taky to musí mít sedlo a když mám sedlo, přidává rychlost, tak budu na pár vteřin úplně rychlej. Tak. Teď si musím nakupovat elixíra, takhle na to nepotřebuju. Si vám dám. Můžete vidět, že když si prstinky sundám, přidáváme to inteligenci. Obojí. Takže mám magie, poškození 100 až 105 a když to nadám, tak se mi to zvětšuje. Jako sice o trochu, ale kdybych měl základní třeba 300 až 400, tak se mi to zvětší třeba 50, no. No, takže teď to odevzdáme. Já už to asi ukončím. A zase budu pokračovat v příštím díle v hlavních úkolech a nebudu nic dělat v off-screenu, prostě tady to bude jen pořád natáčet. Takže ani na sekunda nebude bez natáčení. Tak. A další hlavní úkol třeba je až od levelu 14, takže musím dělat pečetě a to bude v dalším dílu.
Takže pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like, když tak koment, a pokud chcete vidět další video, tak dejte odběr. A video bude tak 2x až nebo jednou do týdne. Možná někdy i 3x, 4x, to se uvidí. Tak zatím čus.